Ukaž mi to. Já pojďme k Jiří Kára. Počkej. Jestli je možná dozadu. Good. Takže, zatím musím říct, že za těch prvních 10 sekund, co jsme tady, tak tady je ve vzduchu cítit taková změna. Takový jako hustější vzduch, bych řekla, až klidně. Tak lidi, jdeme tady po cestě. Tahle cesta, v legendách se říká, že tahle cesta už tady byla za Karla IV. A právě jde o to, že ta žena, ten duch té ženy, který tady straší, tak to měla být nějaká 8. žena Karla IV. Neoficiální, která právě tady na tom místě se schovávala, aby o ní nikdo nevěděl. Tak jdeme po cestě. Co je? Pojď se podívat. To je kousek kosti, kámo. A tady můžete vidět, že to je sediment. Sediment znamená, že to je usazená hornina. Tady to je exuřízling. Páteřní vešel nenechal jsem náhodě. Tak si loknu. Tak si cvaknu. V pohodě? Já nevím, jakoby upřímně to docela tady dává nátlak na moji duši. Ty paranormální tady. Já to taky cítím. No, pojďme radši rychle pryč. Tady je ta voda. To je zvláštní hodně. A co to je? Homobilis saphilis. A já nevím, co s tím mám teď dělat, protože to je vzácný hrozně. Takže právě se nacházím v přímém dění největšího paranormálního jevu v Trutnově. Odtamtud až potám se odehrává největší záhada, která tady je. My jsme se přišli bohužel podívat podvečer a jak všichni víme, paranormální jevy se odehrávají až od 3:00 ráno. Takže bohužel tady nic neuvidíme, ale už teď tady nasáváme takovou prapodivnou atmosféru. Rádi, že koukáte na naše videa o paranormálních aktivitách v České republice. Není to jednoduchý je hledat a už vůbec ne jim vzdorovat. Proto jsme se dneska rozhodli jít brzo, aby se nám nic nestalo. Koukejte, Joanna teď jakoby ohrožuje svůj život jenom proto, aby jsme natočili tohle video. Není to jednoduché. Jedním neslyším, já jsem nasráč. Tak si loknu. Tak si loknu. Tak si cvaknu. Má žádnou jakoby zadní část. Líp si vůbec nedrží a má ještě prostě XXL hlavu. Broke but stylish. Gut, es ist sehr fruchtig und ich würde sagen, es mein vergessen, není vergessen jako zapomenout.